Ahoj, já vás zdravím, mé jméno je Lidika a já vás vítám u takového netradičnějšího videa o mě na kanále. Dneska jsme ve hře Counter-Strike Global Offensive, jak jste asi si mohli všimnout. A jelikož nedávno probíhal Major, tak jsem se rozhodla, že bych mohla otevřít nějaký ty bedničky a taky kapsle s autogramama. Měly by tam být teda staří vyzývatelé a tamto souvenir package, takže bychom se do toho mohli vrhnout. Doufám, že nám tedy padne něco lepšího, abych úplně neprodělala. Sice tohle nebylo zase tak drahé, jakoby ty kapsle stály docela málo a ty bedničky taky. Máme tady jeden Train, jeden Mirage a tři Inferna. Ty Inferna byly prostě nejvíc dostupný, ale snažila jsem se najít nějaký ty bedínky se slovenskýma aspoň hráčema, což byly dva. A Oscara jsem prostě tam nemohla najít, takže doufám, že se vám video bude líbit a jdeme na to. Tak jo, abych to trošku přiblížila, máme tady pár bedínek, teda tenhle ten je s podpisem, kde to je Gabriel Toledo, což je Fallen. Je to teda ze čtvrtfinále SK Gaming versus Fnatic. Tady máme z Natus Vincer a FaZe Clan v semifinále a to je Flamey, tuším, Igor Vasiljev. Dále tady máme FaZe versus Navi v semifinále a tady je teda Guardian, Ladislav Kováč. Což si myslím, že je docela důležitý, já jsem ho hledala docela a jsem ráda, že jsem ho aspoň našla na té Miráži, což je docela fajn, podle mě. Vůbec se tomu nebráním a doufám, že napadne ten Bulldozer tam. Tak dále tady máme tady Cloud9 a SK Gaming, což je tady zase Fallen a tady máme Quantum Bellosaur a Mousesports a je tam Martin Stick, teda jako Styko, že jo, samozřejmě. Což aspoň toho jsem našla, když už jsem nemohla najít toho Oscara. Tak pak tady máme teda kapsle, který si jdeme rovnou už otevřít. Doufám, že nám padne nějaká ta lepší, ale za fialovou bych se vůbec nezlobila. Ale asi jako vůbec nebudu předpokládat, že nám tam padne něco dobrýho. A jdeme rovnou na to, protože už se nemůžu dočkat. Tak. Co nám padne? Zen, určitě, jo. Dojelo to na Zena, což není úplně asi ideální, to bude docela malá cena, ale tak lepší než drátem do oka, je to z... Odkud je to, jo? On hraje v tom, v německém týmu, že jo, myslím. Ale jak se jmenuje? Speedy Rain? Speciální Rain, hele, to není vůbec špatný, jako to se mi docela i líbí, protože... Rain, že jo, to byly... Fnatic byli ve finále, že jo, teda Fnatic. FaZe byli ve finále, že jo, s tím. S Cloud9, sice prohráli, teda to je takový menší spoil, ale to nevadí. Nejde mi to tady prodat na trhu, protože asi... nevím. Prostě to nejde. Ale to je fajn, tak jdeme dál na to. Otevřeme to. Tak, a teď by nám mohlo padnout něco ještě pořádného. Tam projeli dvě červený, nevím, co to bylo, ale byly dvě. Seast, Dennis. Já nevím, jak se to jmenuje. Prostě ten Dennis hrál za Mousesports předtím, což jsem ráda, že ho docela odešel. Ale nevím, jak se teďka jmenuje. Vím, že nejsou zase tak dobrý. Ale proto to nevím, že jo. Je tam furt se tlačí Space Soldiers, protože to je NAS. A já nevím, jak se jmenuje. To by mohlo být někdo napsaný, ne? Nevidím to tam prostě. Tak příště. Já jsem ale teďka otevřela ten package. Tak ještě jdeme na to dál. Teď nám by mohlo padnout něco. Třeba jako Oscar nebo tak něco Guardian. Rain. Hele, zase Rain. Co si jako nebudu si stěžovat, že jo. Lepší než drátem do oka. Rain je fajn. Ale docela je teďka i dobrý. Takže to si vůbec nestěžu. A nebudeme to zdržovat a jdeme dál. Teď by mohlo červený, že jo? Styko tam projel. Automatic. Hele, Cloud9, to je docela dobrý, aspoň byli, že jo, ve finále. Mám teda dvě fialový, že jo, z finále. Tak to je fajn. Boston 2018. Tak. To by bylo pro ty samolepky všechno. A docela si myslím, že jsme se nám nevedlo úplně špatně. Mohlo to dopadnout teda o dost hůř. A teď kterou bedínku si otevřeme první, že jo? Nějakou... kterou moc ne to, nemusím. Flamieho. Nechci to prodat na komunitním trhu, ale otevřít. Nejsou tady úplně dobrý, co si budem, ale... lepší než drátem do oka, že jo? Tak. Tornádo, hele, stoj! Yes. Jo, jsem se lekal, že to přejde na novu.
Tak, trošku se to teďka zlagovalo, nevím proč. Navi, Edward. Ne, to nebyl Edward, to byl Flamey, ne? Face, tam nálepka Boston. Jo, tak. OK, to beru. Tak další hodíme tam třeba Cloud9 a SK Gaming v semifinále, co by mohlo jít docela. O, nebo to? Ne, no. To potom. Ale teď by nám mohlo padnout něco lepšího. O, co se to stalo? To vůbec nepochopuju. Já to asi v restartu a uvidíme se za chviličku. Myslím. Ale padl nám zase ten tornádo, takže moment a jdeme pokračovat za chviličku. Tak, jdeme na to. Už jsem to zase restartovala. Můžeme jít na to. Tady máme pořád to stejný. Docela by se P250 asi hodila. Nevím, líbila by se mi. Tak ne, máme tady další tornádo. Já ale upřímně vím, že ty tornáda nejsou vůbec smarný a je to dvakrát cena toho jednoho balíčku, co, nebo balíčku, jedna, dvakrát tolik, než stojí ten package, což 2, 4, 6, to je 6 euro a to je skoro to, co jsem do toho vložila, že jo, což není zase tak málo, teda moc jsem chtěla říct. Tak jo, teďka si otevřeme tady train, docela, já mám ráda docela barevný, že jo, takže ten Candy Apple a Quartz by se mi hodili a líbili. Dobře, dualky. Ne, bizon, dobře, bizon, dokonce bizon. Se stykem, že jo, jo, Quantum bylo to a styko tam nakreslený. No dobře, tak budu ho používat, jo, tenhle tohodle nebudu prodávat, já prodám jenom ty M-ky nebudu používat. Tak, dál to máme z Miráže, tady by se mi líbil ten Mac, anebo, nevím, no, prostě něco normálního, prosím, no. No, oh, lepší než úplně ten šedivý, takže aspoň je to trošku barevný, že jo? Na můj vkus. Navi a Fnatic. Hele, dobrý, Guardian. Akorát tam se ty samolepky trošku překrývají, což mi úplně nevyhovuje, ale to nevadí, to se pořeší. Jo, hele, docela dobrý. Se mi líbí, líbí se mi to, no. Fnatic, teda Fnatic. Já to říkám Fnatic, já mám ráda Face, že jo? Face mám ráda a docela jsem ráda, že mi takhle popadaly. Hlavně i ten Rain. Tak jo, já myslím, že to pro tohle video bude všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Zanechte like, comment, subscribe a ten, kdo si nevšiml. Já mě se pokazilo nahrávání zvuku. Já nevím, proč já mám teďka hrozný problémy se zvukem. Ať je to v Nostale nebo tady. Takže to je všechno předabovaný. Takže kdo si všimnul, tak pick tam map. Ale já se snažím to vždycky předabovat tak nějak, jako aby to vyzeralo. A uvidíme se u dalšího videa. Zatím čus.